Plus, vítám vás u nového videa na kanále Domek. Dneska vám ukážeme zákulisí reklamního spotu spolupráce Intel a Alza. To, co vidíte za mnou, jsou pokoje, každý se nachází v jiné dekádě. Průvodce, což bude Jakub Štáfek, projde všema těma pokojema a bude v té reklamě ukazovat, jak se měnila technologie. Pojďme se na to podívat, je tady spoustu známých tváří. Jeden notebook zvládne vše. Stačí jedno kliknutí. Stačí jedno kliknutí. Stačí jedno kliknutí. Budoucnost je tady. A jak s ní naložíš, to je čistě na tobě. Jsem zrej, kolik mi tohle objeví, jakože... Na to se těším, na ty věci takhle jsou schovaný. Momentálně se nacházíme u Terry v pokoji, což je teda za mě asi jeden z nejhezčích těch všech pokojů. Jak se ti tady líbí? Moc, přála bych si mít takový pokojíček. Neměla jsi, když jsi byla mladší? Jako měla, ale ne takhle, tohle je trošku punkový, jak je to prostě furt po těch devadesátkách, tak je takový ještě neučesaný. Kdyby jsi měla vybrat jednu z těch dekád, co jsou tady, kterou bys si vybrala, ve který bys chtěla žít? Rozhodně tuhle. Já už mám vedle sebe režiséra dnešního spotu, který se tady točí. Jakou dekádu bys si vybral, kdybys v ní mohl žít? Protože každá má jakoby něco do sebe. Jasně, hele, jako podle mě jsou nejhezčí ty devadesátky, jakože vizuálně, že to je fakt bomba a každá ta věc, co tam je prostě asi 1000 malých rekvizit a s každou si vzpomeneš na něco jako z dětství, hej, to jsem měl. Potom samozřejmě přišly první notebooky. No. Ale to by nám někdo musel dát ten kabel tak, jak má být. A ne, že je tady. Že? Zase. 158. Při cestě na měsíc stačila... Píčovina. Konečně jsme se zbavili čerek. Píčo! Dnešní technika ti už nebrzdí. Můžeš s ní dělat téměř cokoliv. Skládat hudbu, stříhat filmy, sledovat filmy, to se povedal zase já, sorry. Zrovna je obědová pauza, vedle mě tady sedí místní údržbář. A je to check-out. Jaká je tvoje práce dneska tady? Já mám úplně nejlepší je to, že mi najednou objeví hrozně moc nových lidí a řeknu si, co to je za plešatýho kripla, který tady ty vole má ještě lepidlo na hubě, že jo? Protože jsme takový odlepili klínek. Konečně jsme se zbavili CDček a začali jsme se oťukávat s cloudem. Já jsem se tě chtěl zeptat, jestli věříš na mimozemšťany. Na Alzáka určitě, okay. Protože mě občas platí, takže tam je to velmi zásadní, aby jako Alzák dál existoval a fungoval. Co tě platí, tomu věříš? A přesně tak. My se zrovna nacházíme u Doryho v kanclu, ty seš vlastně dekáda nebo současnost. Co tady máš a jak to tady u tebe vypadá? Mám rozdělený displej na tři části, jsem na videokolu, mám tam nějaký Excel a třetí můj klip, že jo, protože to tam být prostě musí a když jde kamera na mě, tak ukončím videokolo, zamávám a potom čekám, až Kuba projde celý set a když se vrátí, tak já už mám zapnutý tady FL Studio a peču. Se sluchátkama být, přesně tak. Prosím tě, ptám se tady každýho, jestli si myslí, že existují mimozemštění. Jakože Forgen je docela úpon. V jakým jsme roce? Jsme v roce 2012, jak můžete vidět podle mýho outfitu, podle mě tohle je naprosto specifický Galaxie outfit. Galaxie tílko. Jo. A taky ten pytlíček na záda Galaxie. Přesně tak, já jsem teda měla celý ty legíny Galaxie, takže podle mě je to úplně vyšperkovaný. Co je tvým úkolem tady v tomhle spotu? Mým úkolem je vlastně zaprvé vrátit se do té doby a ukázat tu éru prvních dotykových notebooků. Tohle je Vláďa, kdybyste ho nepoznali, dlouhou dobu jsme ho neviděli, nemáš mikrofon, takže nemůžeš mluvit, a tak pojď, pozdrav. Čau lidi, moje jméno je Vláďa, zdravím The Mac. Nacházíme se v devadesátkách. Pojďme udělat takovou jako menší room tour tady tvýho pokoje. Okay. Co tady máš, s čím by ses chtěl jako vytáhnout? Něco mám ráno ze snídaně a když se nudím, pustím telku. No a když se Egra spí, tak si ji večer natočím. Tady mám něco z fotbalu, jak vidíš. Fotbalový to turnaj Doubravčice. Tady jsem trošku šel do jináčího století. Takže tak. Ty jsi byl vždycky napřed. No, jasně. A potom tady druhé místo, Grand Prix údržby VHS. Video, hovat, nevím. Hovat video. Prosím tě, ptám se tady každýho. Máš cringe?
přišel další. Zrovna jsem se tě chtěl zeptat, jestli věříš na mimozemšťany. Jo, kdo ne? Tomu nevěřím, že tohle měl někdo doma. No. Vedle mě už stojí Jirka. Jirko, co bylo dneska tvým úkolem tady? Dneska už nic. Já jsem to společně s týmem celý vymyslel a dneska už to bylo tady na šikovnějších lidech, kteří to museli celý dokončit a dát dohromady. OK, takže ten forek o tom tvým mladším já vlastně vymyslel ty. Ne, tak tenhle jediný ne, ale to už jsou takový detaily. Já jsem přišel s tím konceptem toho, že by to mělo být několik pokojů za sebou a to potom z jakého přesně budou roku a jak budou vypadat, už jsme potom řešili v rámci týmu. S tím, že ten forek tam s tím přišel, myslím, Pepe, ale nejsem si úplně jistý. A pak Kuba Štáfek přišel s tím, že tam řekne ještě Šašek a jestli mi to nevadí, já jsem říkal vlastně úplně v pohodě, jako Ježíš Maria, vůbec, jako klidně, pojďme do toho. Tenhle ten kašpárek, ten stejně za 10 let skončí, buď v klidu. Ale ptám se tady lidí, v jaký tý dekádě by nejradši žili, kde by si mohli vybrat? No, myslím si, že to je ten pokoj, kde byla Terry, což je jako po roce 2000, ale asi to bude tím, že to byla ta doba, kdy já jsem na tom počítači strávil nejvíc času, prostě, když mi bylo takových těch 14 let, tak prostě to bylo to, kdy jsem prostě u toho sedával, vždycky jsem šel po škole, sedl jsem si k počítači, s kámošema jsme hráli, bylo to super, no. Díky, že jste dokoukali tohle video až do konce. Já si myslím, že natáčení bylo úspěšný. Dory, pojď sem prosím. Bylo natáčení úspěšný? Bylo, to ještě uvidíme, ale zatím jo. Natáčení bylo úspěšný, výsledný produkt uvidíme. Já věřím, že bude taky úspěšný a díky, že jste koukal na tohle video a těšíme se na výsledek. Čus.